Takže se nacházíme v muzeu v Českých Budějovicích a tady za mnou vzadu za chvilku začne beseda o hořických pašijových hrách, kterou povede magistr Jan Palkovič, a taky bude řečeno něco k nalezeným partiturám hudebním, kterou nám osvětlí a jako novou informaci řekne Jaroslav Fresl. Pašijové hry v Hořicích na Šumavě beru jako věc, na kterou bychom my Jihočeši měli být hrdí. Budu se teda snažit podílet se na tom, aby byly během těch 3 let zapsány do toho světového seznamu nemateriálního kulturního dědictví UNESCO. Byl jsem rád, když mě oslovil Spolek přátel pro zachování hořických pašijových her, abychom je nějakým způsobem propagovali, a proto jsme využili tento termín, dnešní den, to je 17. říjen, který je vyhlášen jako Mezinárodní den nemateriálního kulturního dědictví UNESCO, a uspořádali jsme vlastně přednášku Honzy Palkoviče o historii hořických pašijových her a potom následně besedu tedy s panem Kutlákem a dalšími členy hořických pašijí o tom, jak se podařilo vlastně před těma více než 30 lety oživit a obnovit. Jen tichý dech a tichý šum zvedá k pahorku. V zahradě Getsemanské. Mně to připadá, jako když se člověk přenese prostě o mnoho století nazpátek a je svědkem toho příběhu, který vlastně všichni známe nějakým způsobem z Bible nebo i z jiných zpracování, a je vlastně součástí toho, s jakým nadšením ty amatérští herci se to snaží vlastně pojmout a reprodukovat. Takže to beru, jsem viděl ty hry 2krát a vždycky to pro mě byl vlastně krásný zážitek. Je úděl samoty v zahradě Getsemanské. Zní nocí jeho volání, stáli, kdo kalich podá mi. V zahradě Getsemanské. Já se jmenuji Jaroslav Trestl a k paším v Hořicích jsem se dostal přes kamaráda, který z nich byl tak nadšený a tak zaujatě o nich mluvil, že mě přesvědčil, abych to zkusil taky. No a od té doby jsem tam takovej trošku náhradník, který vždycky, když chybí nějaká postava, tak zaskočí. A hlavně se mi tam na tom líbí to jejich nadšení a jak se všichni snaží, aby to dopadlo co nejlíp, a že to má pro ně velký přínos a i pro okolí velký přínos pro všechny lidi. Přátelé mi přinesli partituru a hodně partů, a protože jsem muzikant, tak to je trošku moje parketa, a tak jsem se do těch schutí podíval. Už to, že se člověk probírá téměř 100 let starým materiálem, je pro mě hodně zajímavý. In den sich fertig und glorreich erhoben, aus der Leidens- und Todesnacht, stürzen den grimmigen Feinde Macht, wollen in Demut wir preisen und loben. Halleluja, Halleluja, Halleluja.
Dnes jsme slyšeli unikátní hudební ukázku z hudebního doprovodu Hořických Pašijových her. Tyto partitury si hořiští nechali napsat od hudebníka, kapelmajstra Ludvíka Šmita z Českých Budějovic. Ty ukázky sepsal v roce 1935, takže se hrály jenom jeden rok, a to v sezóně 1936, od jara až do 6. září 1936, kdy se hořické pašije hrály německy v Hořicích naposledy. No a ta partitura má pohnutý příběh, protože Ludvík Šmit byl Němec, musel odejít na odsun a v archivu Českém Krumlově se dochoval dopis, kdy Ludvík Šmit z Německa žádá MNV Hořice na Šumavě o to, aby mu jeho majetek, tedy originální partitura, byl navrácen. Hořičtí odepsali s tím, že na partituru už nemá nárok, že se jedná o majetek obce Hořice na Šumavě a jeho žádost zamítli. To ještě není konec příběhu, protože v 60. letech originály této partitury našel hořický občan, pan Bohuslav Novák, ve sběrně papíru. Zachránil tuto partituru, uchoval ji tajně doma a jeho syn v nedávné době tyto originály předal Hořické pašijové společnosti. Vstup do UNESCO pro nás znamená spoustu otázek. Klademe si otázky, proč vstoupit do UNESCO, proč by lidstvo mělo chránit Hořické pašijové hry. Já si myslím, že ty pašijové hry by měly být součástí toho světového seznamu, kterou vede společnost UNESCO, protože je to vlastně to lidové divadlo, které bylo v minulosti velmi oblíbené a které skoro všude zaniklo. Zvykli jsme si na profesionální divadlo na určité úrovni, ale to lidové má tu výhodu a tu přednost, že jsou do ní lidé bezprostředně zapojeni a že vlastně navazují na ty tradice těch předků, pro které ten pašijový příběh mnoho znamenal, a nějakým způsobem je to tedy předáváno dál, takže bych byl rád, kdyby se stal součástí toho světového seznamu.